Tak co, jaký máte den, nebo respektive jaký jste měli den? To je taková hypotetická otázka, protože je to předzvěst toho, jaké to dnes bude tady v nebezpečných vztazích. Já vám, přátelé, přeju hezký večer a teď už dáme prostor Markovi, který napsal. Marku, zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Velký syn. Ano. Velký syn a hromádka neštěstí, takhle by se to dalo říct. Já bych na začátek, a nechci působit arrogantně a zle, ale já bych řekl, proč si vlastně mladý muž, dospělý mladý muž, stěžuje? No tak, protože vlastně doma po mně neustále něco chtějí, v podstatě mě zneužívají pořád. Já nevím, abych vodil děti ze školky, umýval nádobí, prál, jako vařil, a mně se to zdá jako vážně přehnaný. Přehnaný? Je toho moc, si myslím. Na vás je toho moc? Ano. Aha. A vy jste byl malej kluk, co všechno dělala maminka? No tak, když jsem byl malej, tak se o mě v podstatě hezky starala. Byla prostě taková, měli jsme takový normální rodinný vztah. S tátou jsme chodili na ryby, chodili jsme bruslit. Když jsem byl starší, tak jsme zašli někdy na nějaký zápas do hospody a tak. No a potom se najednou vlastně mamka začala chovat zvláštně, začala po mně chtít právě takhle hodně věcí, abych... A vy na to nejste zvyklý? Ne. Aha. No, víte, Marku, já to tady občas tak nějak vysvětluju a říkám a myslím si, že, když to tak nějak budu definovat, každá maminka miluje svoje dítě bezmezně. Ať je to grázl, ať je to hodný člověk, ať je to holka, kluk, ať se dobře učí, špatně učí, ať udělá nějakou chybu v životě nebo neudělá. Tatínkové jsou na tom trošičku jinak, protože tatínkové, ono se tak nějak traduje, na děti mají podstatně méně času a tráví s dětmi méně času, ale potom tvoří takový ten harmonický pár s tou maminkou a ta výchova je víceméně společná. A když jste byl malý kluk, tak vaši se rozvedli. Ano. Vy jste zůstal s maminkou, ale s tatínkem jste trávil vždycky jednou za 14 dní víkendy, jestli se nepletu, a pak jste měli svoje středy, kdy, jak jste říkal, vy teda jste chodili na to bruslení nebo něco takového. A až jste byli dospělí, teda až jste byl dospělý, tak jste chodili teda, dejme tomu, jakože na ryby nebo na pivo a tak. Přesně tak. Nebo na nějaký ty sportovní zápasy ve vašem městě. To je všechno fajn. A maminka se o vás zase dál starala. To, že nějakým způsobem nefungovala úplně taková ta vazba mezi maminkou a tátou v době, kdy už jste dospíval, to je docela pochopitelný, protože už asi jste uměl sednout na autobus a dojet k tatínkovi. To už jste asi zvládl. To určitě. A teď před sebou vidím dvoumetrovýho chlapa, možná máte taky přes 2 metry, že jo? Ano, 209. A vy mi přijdete říct, že toho je na vás doma moc? No, je toho na mě doma moc. Nevidím důvod, proč bych měl všechno dělat v podstatě já. Všechno? No, dá se říct. Vy si perete? No, občas se i vyperu. To je dobře. Vy si žehlíte? No, tak to úplně ne, ale... Vy si vaříte? Ano. A když uvaří maminka, tak to nejíte? No tak samozřejmě, že to jím. Není náhodou problém v tom, že jste jedináček v uvozovkách? No, to takový je... Takový trošku rozmazlený? Trošku si... hodně rozmazlený? To si nemyslím. Nemyslíte? Jste říkal, že se maminka začala chovat jinak, že se změnila. Proč se maminka začala chovat jinak? No, vlastně protože našla si novýho přítele,
konečně? No, který má v podstatě taky dvě svoje děti, no a pak to jakoby všechno začalo, no. Musel jsem začít prostě takhle hodně pracovat a mě to vadí. Takže byste si sem přišel stěžovat vlastně na nového partnera své maminky. Dá se to tak říct. A na maminku, která teď žije svůj život, protože má dospělého syna, který by měl být samostatný, ale on není. No, to je sice pravda, ale opravdu. A proč nejste samostatné? Proč nebydlíte někde s klukama v nějakým bytě a nechodíte do práce, nevyděláváte peníze? Protože mi to takhle vyhovuje. Jo, pozor, tam to takhle vyhovuje. Super, tak to jsem přišel na tu nejcennější informaci, která je, vám to takhle vlastně vyhovuje. Maminka se stará, vy bydlíte vlastně pod jednou střechou, nic neplatíte, když to tak zjednoduším, a proč byste se měl starat sám o sebe? Promiňte, že se do vás navážím, ale máte 2,9 metry, takže no, toho unesete docela dost. I ve svý hlavě. No, to ano. Co na to říká táta? No, tak táta, ten si taky je toho názoru, že bych prostě neměl dělat tolik věcí, že prostě taky nevidí důvod, abych doma tolik pomáhal, tolik pracoval. Nesouhlasí s tím. Vy když mluvíte s tátou a stojíte třeba vedle sebe, tak rozumí táta tomu, co říkáte, nebo je úplně někde mimo, že s váma souhlasí v takovýchto věcech? Já to teďka beru tak, jako nezlobte se, neberte to jako urážku, není to ani vtip, ale prostě někdy je to tak, jako, že když je někdo tak velký a potom přijde menší táta, tak že třeba některé věci přeslechne nebo je nedoslechne, protože nerozumím, jak s váma táta může souhlasit v takové blbosti. No, tak já si myslím, že my rozumí velice dobře, bavíme se spolu o tom dost často, takže... Tak proč s ním nebydlíte? No. Není to náhodou, protože táta má svůj vztah? No. Že táta má svoji rodinu, že byste se vám tak nějak jako nevešel třeba, kdybyste mu to nabídl? No, asi na tom něco bude, no. Mhm. Takže tátovi vlastně vyhovuje to, že platil alimenty a že vás vídal jednou za 14 dní a že k tomu přidal posléze ty no, středy. Takže maminka nemá právo na svoje štěstí. Maminka nemá právo se zamilovat. Maminka nemá právo na to, aby si přivedla domů nového muže, protože má doma dospělého syna. No to samozřejmě má, ale přesto nevidím důvod, abych dělal většinu prací doma já. Většinu prací doma vy. A to, že je dělala maminka celý život, to je v pořádku. Takže co vám vadí? Vám vadí to, že pomáháte s dvěma malými dětmi? Ano. I tak se to dá říct. Vy nechcete svoje děti do budoucna? No, ne. Ne? Ne. Chcete se někdy oženit? No, třeba časem. A třeba taky ne? No, ještě zatím mi to vyhovuje tak, jak to je, takže... Takže přítelkyni si zatím nehledáte? Ne. To byste se o ně musel starat, totiž, že? No, tak to je zase trošku, ale něco jiného, že? No. Víte, ono starat se je pořád to stejný. Samozřejmě záleží, o koho se starat, jak se starat. Určitě je to jiné starat se o malé děti, jiné je to starat se o maminku, jiné je to starat se o přítelkyně. Právě. Ach jo, no, myslel jsem si, že to bude trošku snažší, než se zdá, ale musím říct, že se těším na ty konfrontace, které jsou. A teďka si tady budu připadat trošku jako v panoptiku, protože přijde váš tatínek. A jsem zvědavý, jestli chápal všechno to, co jste mu říkal, nebo jestli to vnímám já nějak zkresleně, nevím. Stanislave, prosím. Já vás zdravím, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, posvěďte se. Ahoj, Marku. Ahoj. Kde se vzal? Tu se vzal, narodil se syn.
A kde se vzala? Tu se vzala taková nějaká situace, že 18 let jste rozvedený. Ano. Můžu vědět, proč jste se rozvedli se svojí ženou? Tak nám to nepasovalo. Měli jsme každý jiný názory, tak... Měli jsme jiný názory a manželka si našla přítele, tak jsme šli od sebe. A vy jste si přítelkyni nenašel? Zrovna v tom vztahu, zrovna když jsme byli, tak já jsem jim, přítelkyni jsem neměl. Takže štěstí svoje jste našel až později. Až později, ano. Sando, já nebudu chodit kolem horké kaše, ale my jsme vás to nechali celé poslouchat, to, co tady říká váš syn. Slyšel jste ho tenkrát dobře, když říkal, že dělá moc věcí doma, že všechno musí dělat sám? A on mi říkal, že vám se to nelíbí, že opravdu by neměl dělat všechno sám. Je to pravda, protože můj syn Marek, vlastně, když mě pozve na návštěvu a k němu jedno za 14 dní jdu, tak vidím, že dělá úplně všechno prostě, jo, že on doma pere, vaří, uklízí, všechno dělá prostě a mi to hrozně vadí. Aha, vám to vadí. Dělá z něho úplného otroka. Mě je to kluka hrozně líto. To je pravda. To se vždycky nachystáte na tu středu, když přijde táta, všechny ty věci, jako... Já pak nerozumím tomu, jak můžete jít na zápas, když toho máte teda tolik, jako na práci. No tak, já neříkám, že všechno dělám v ten jeden den, no, ale... Tak tatínek to teďka říká, nebo já nevím, tak asi to vidí, že to zrovna všechno děláte, asi v tu chvíli perete, žehlíte, vaříte, smažíte, nevím, staráte se o děti a tak dále. No, tak samozřejmě, že to vidí. Jo, on to vidí. Takže maminka vidí to stejné, co vidí tatínek, když k vám přijde táta na návštěvu. No, já si myslím, že by měla. Měla by. Jak přijal Marek vlastně vaši partnerku, vaši současnou ženu? On k vám jezdí jednou za 14 dní na víkend, to mu zůstalo od dětství, tak jak ji přijal? Tak dá se říct, že nějak. Já si myslím, že si s ním ani nerozumí. Vy byste nejraději maminku a tatínka pohromadě, že jo? No, kdyby to šlo, tak... Nešlo. Tak. Nešlo. Je to 18 let, co se rozvedli, tak nešlo. No. A možná, že by to tak bylo lepší. Lepší by to tak bylo pro vás, to je pravda. Protože byste nemusel nic dělat. Protože by to všechno udělala maminka s tatínkem. Víte, za normálních okolností bych, kdyby tady neseděl tatínek, bych myslel, že si ze mě děláte legraci. To říkám teďka smrtelně vážně. Ale je tady tatínek, je tady dokonce vaše máma. Aha. A co jste si myslel, že pozveme koho? Jako, že pozveme vaše kamarády? No. Žádný nemáte. No, tak dá se říct, že nemám, no. A proč nemáte kamarády? No právě proto, že... Nemáte čas. Nemám čas, no. Jasně. Jak vycházíte s novým partnerem své maminky? Vůbec. Nerozumíme si. Marku, promiňte, já vám skočím do řeči. Vy si nerozumíte s tatínkovou manželkou, s vaší macechou. Vy si nerozumíte s partnerem své maminky, který se k vám před pár měsíci nastěhoval i se svými dětmi. Je někdo, s kým si rozumíte? Protože mám pocit, že teďka si nerozumíte ani s maminkou úplně, takže jediný, kdo vám tady kejve, je tatínek. No, ano. S tatínkem si rozumím velice dobře. Ale pochopil jsem už důvody, proč u něho vlastně nemůžete bydlet, protože si nerozumíte s jeho ženou. Takže to vlastně jako nejde. Tak... No, to je pravda. Dali vám rodiče někdy na zadek? No, určitě párkrát, jo. Ale tak... A myslím si, že brzy přestali, že jo? To si nemyslím. Co si myslíte vy, to je vaše věc, co si myslím já, je moje věc. Já někdy, a to se vrátím k tomu, co jsem říkal na začátku, já bych strašně chtěl vidět do obývacích pokojů našich diváků. Protože já si myslím, že jestli někdo třeba drží, nevím, šachovou figurku nebo tušku, tak už je zlomená. Jestli má před sebou někdo nějaký časopis, tak je roztrhaný. Vzteky.
Nevím. A vrátím se k tomu, co jsem ještě chtěl říct, že maminka miluje vždycky svoje dítě, ať je jakýkoliv. Tátové se k tomu přidávají. Ale já bych očekával, že taky rodiče jsou tou láskou opětování. To znamená, že dítě jim tu lásku vrací za to, co všechno nějakým způsobem dali do vínku, ale z vás mám pocit, že nikomu vlastně to jejich štěstí nic nepřejete. Já neříkám, že nepřeju, ale stejně to neznamená, abych za ně dělal úplně všechno. Proč teda nemáte rád manželku tatínka? Co vám udělala? No, prostě jsme si nesedli, to bylo spíš jako, že jsme se nemuseli už nějak, jako dá se říct na první pohled, že jsme si... Tenkrát jste byl malej kluk? No. To je zvláštní. No nic, já to zjednoduším, protože je tady vaše žena, já si myslím, že ji tady potřebuju. Potřebuju tady vaši mámu. Potřebuju tady Mariku. Mariko, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak pojďte. Posaďte se. Děkuju. Ahoj. Ahoj. Vy víte, že se budeme bavit i o věcech, Mariko, o kterých se normálně běžně nemluví a samozřejmě člověk, když s někým je, je to z lásky, je to takový, že si plánuje tu společnou budoucnost, tak se rozhoduje mezi určitými prioritami. A já musím našim divákům vysvětlit i ten fakt, protože si myslím, že to nakonec vidí, jak neharmonická rodina vlastně vy jste. A není to pro Marka žádný překvapení, protože on to ví, že je adoptovaný a že jste si ho vzali jako miminko. Tak to nic nemění ale na faktu, že to je váš syn a váš syn. Přesto všechno mně se zdá být zvláštní, že i když to neklapalo mezi vámi, tak jste se nějak dohodli, rozdělili vaše víkendy, vaše středy, váš celý život, když to tak vezmu. Ano, to všechno fungovalo. A teď jste se zamilovala. Já jsem po letech byla šťastná, že jsem potkala přítele, který prostě pro mě žije, dokáže žít i pro mého syna. Chová se k němu dobře, hezky, ale syn si prostě toho neváží. To není pravda. Pořád po mně. Máro, ty si nepřiznáš svoji chybu. Ne. Ty nám narušuješ vztah. Jo, já vám narušuju vztah, aha. Tak my ne. Prostě chodíme do práce. Já i Patrik. Patrik si k nám do rodiny přines dvě malé děti. Adélku a Patrika, i ty malé děti doma pomáhají. Tady můj syn nechodí do práce, má vystudovanou školu, ale spí do 11 hodin. Hraje hry na internetu a když mu řeknu, aby uklidil, vyzvednou nám děti z družiny, tak s tím má velký problém. Teďka říká, že dělá úplně všechno. Vy jste to nakonec slyšela, my jsme nás to schválně nechali poslouchat. Ano, a tatínek ano. Mu ale přitaká. Tatínek říká, že by neměl dělat úplně všechno. Jako chápete, a teď se Stando ptám už jako na rovinu, protože mě už to leze na nervy. Teda jako musím říct, že fakt jako mě nikdo takhle nevytočil jako vy už dlouho. Já bych vás vohnul normálně přes koleno. Já bych vám takovou natřískal, ale fakt jako rozmazlenej frocek. Fakt. Možná máte jedinou výhodu, že máte přes 2 metry. Fakt. Děláme pro něj maximum s tím přítelem. To není pravda. Všude ho berem. Na dovolenou. Na dovolenou jezdí. Všechno, co si přeje, se snažíme mu dát. Táta k nám jezdí, jeho vlastní tatínek jezdí k nám. Jo, ale on si nech všechno připraví tak, jako že má strašně moc práce, aby když mají jít s tátou na zápas někam, tak řekne tatínku, ale já nevím, jestli to stihnu, protože on v tu chvíli pere, vaří, žehlí, smaží. Jakmile má přijít tatínek, tak se začne takhle předvádět a dělá, že dělá doma úplně všechno. A vy jste mu to snědli s navijákem? Asi tak. A mi to prostě vadí, jo, že já dojdu dom, navštívím ho a on všechno dělá. Místo, aby jsme šli spolu na pivo, tak... Klub... Stando, ale chápete, že vidíte jenom to, co vidět máte? Přišel jste někdy jindy, třeba ve čtvrtek nepřišel. Přišel jste v pátek, nepřišel. Vždycky se domluvíte a přijdete ve středu a když jdete za ním třeba ve 4 odpoledne, tak samozřejmě toho využije.
Já to teďka říkám jenom z toho důvodu, že i vaše žena to říkala, že jsi měla problém od začátku. Ano, takhle to opravdu je a tady tatínek asi s tím souhlasí, nebo já už si sama nevím rady. Tatínek si vyčítá, a to teďka cituju vaši současnou ženu, že jste opustil svého syna. Tak jako mrzí mě, že jsem ho opustil, ale já tady prostě vidím, co i mě kamarádi říkají, tak prostě oni z něho doma dělají otroka. Aha. A to já mě toho kluka úplně upřímně líto. A neměl bys ho litovat třeba, protože nechodí do práce a fláká se, tak nic nedělá. Je pravda, že nechodí do práce. Tak přece, když nechodí do práce, tak musí doma taky. Já s ním nežiju. No právě proto já chci, aby aspoň doma pomáhal. Já s ním nežiju. Ne, do práce chodit nechce, spí do 11 hodin. Když má nějakou povinnost, tak na všechno má čas. Ale to je jeho problém, já ho neuhlídám. Ale to je taky váš problém. Vy ho tady omlouváte na jedné straně a pak to přehazujete na svoji bývalou ženu. Já tomu moc nerozumím. Pak je v rodině další dospělý chlap, který ho chce srovnat, ale vlastně nemůže, protože nechce zasahovat zase až tak do těch rodinných věcí. Když Patrik do toho zasahuje, tak to ti vadí. To taky nejde takhle. Ale pořád budu říkat jednu zásadní věc. Vám není 15, vám je 23. Já to vím. Hajdi do práce, synku. Jak jsem řekl, mě to takhle vyhovuje a... Jasně. Myslím si, že to teda doma dělám víc než dost. Neděláš. Já nejsem spokojená s tím, co děláš. Já ti dávám na všechno, platím ti internet, máš paušál. Všechno si dovolíš. Proč to děláte? No, protože si furt stěžuje, že nemá všechno jako kamarádi. Tak mi ho je líto. Mariko, proč to děláte? Je dospělej, je mu 23. Má zdravý ruce. Má zdraví nohy. Mě zvyklý, že jsem všechno pro ně dělala, když jsme byli sami. Ale já vím, ale to jste byla lítostivá maminka, která se v něm zhlídla a prostě máte šanci na svoje štěstí. Chápete to? Chápu, mi to říká můj nynější přítel. Otvírá ale říká vám oči. Pravdu. Vím, tady to vím. Já se snažím synovi domluvit, aby si našel práci, aby se snažil co soběstačný, ale asi to nechápe, nebo až nevím. A nebo to nechce chápat? Taky to je možný. Takže to dělá málo teda, jo? Ti přijde? Ano, děláš toho málo. Dobře, no. Já nevím, kde vy jste v sobě vlastně tak nějak dospěl k názoru, že všechno to, co v rodině děláte, je příliš. No tak. Asi proto, že to dělám každý den, tak vím, že je toho prostě hodně. A není pravda, že... Tak běžte do práce, nebudete stíhat dělat domácí práce a nikdo vám to nebude vytýkat. Donesete domů nějaký peníze, přispějete na nájem, na jídlo. Já si myslím, že by to nepomohlo. Aha. No to by ale určitě pomohlo. Vám připadá zvláštní, jako že maminka 23-letýmu klukovi kupuje třeba košily, džíny, boty a takovéhle věci? Nebo platí mu internet? Kdybyste studoval vejšku, aspoň tak takhle zavřu oči a řeknu si, pane bože. Teď on přece bude spát, on nemůže chodit do práce, nic. Pravda. Nespokojený, jemu to takhle vyhovuje. Na podnájem taky nechce jít do práce, aby si našel podnájem, staral se sám o sebe, to nechce. Tatínkovi taky nechce jít. A ještě má problém s Patrikem. Mimochodem, Patrik je tady, my jsme Patrika pozvali. Máte radost, ne? No, ohromnou. Ohromnou. Teď, abych se do vás jenom nenavážel. Dokážete si představit den, že se jednou osamostatníte a odjedete z domova? Určitě. A dokážete si představit tu situaci, že by maminka neměla Patrika a zůstala doma sama? No. To asi úplně nedokážu. Co by doma asi dělala? No co? Dělala by to, co jsem doteď dělal já. Jinými slovy, maminka nic nedělá. No dá se říct, že všechno za ní udělám já téměř. No ale ty nechodíš do práce. Já přijdu z práce odpoledne a taky chci si odpočinout. Já nemůžu jako přijít z práce a dělat doma všechno a ty se budeš jenom válet. Když ty na nic nepřispíváš, všechno ti koupím, všechno ti dám, tak přece nemůže pro tebe jít problém pomáhat. Však
Když to... nepřispíváš, nedáváš do domácnosti ani korunu. To snad dělám víc než dost, ne. Ještě abych přispíval. No, kdybys bydlel sám, tak já bych tě chtěla vidět, jak by si všechno poplatil, jak by si žil. No, já si myslím... Nikdy by tě nenechali bydlet zadarmo. Si myslím, a že nikdo bych, by tě neživil. Že bych žil určitě líp, než žiju teď. No, tak já nevím, proč se teda neodstěhuješ, když máš od nějaký problém. Já se teda přiznám, já jsem fakt v šoku, já jako to nemůžu říct jinak, já jsem úplně vykolejený z toho, co mi tady vyprávíte. Já ho mám opravdu ráda, snažím se mu pomoct, i mu nabízím, že mu pomůžu sehnat práci, obejdu s ním všechno, najdeme prostě nějaký způsob, aby ho ta práce bavila. Ale on nemá vůbec žádnou chuť, žádnou motivaci, nic. Ty mě máš ráda, jo. Mám tě ráda, já tě mám ráda. Jenom ty máš problém s Patrikem a s jeho dětma. Mně to najednou připadá tak, jako, a omlouvám se, že to vytáhnu, ale to, co jsem říkal, že jste si dal do hlavy, ať se o mě hezky starají, když si mě vybrali jako malýho a teďka jim budu prostě vracet všechno v negacích, protože si dovolili přivíst ještě někoho dalšího. Takhle to na mě působí, protože vy byste chtěl opravdu tatínka a mámu jenom pro sebe. Vy nerespektujete štěstí druhýho, vy vůbec nesvolíte s tím, aby tátová manželka, byť vás zná od malýho kluka, vám někdy říkala Marečku nebo podobně, protože vy ji pořád vykáte. Nikdy jste jí neřekl ani teto. Své mámě zakazujete partnera, když ho přivedla domů, tak byl konec světa. Protože přišly další dvě malé děti. Chápete, že ty malé děti vás mají rády? To si teda nemyslím. Aha, to si nemyslíte. Poprvé v životě řeknu, že někde je chyba. Někde jste udělali vy dva chybu. Teď myslím vás, Mariku, a myslím vás tam. Protože vaším rozvodem přišla situace, kdy možná podvědomně, ale váš syn vás vlastně citově vydírá. A říkám to teď normálně a nahlas, protože jste dospělej a já si myslím, že to víte moc dobře. Ne, dokážete ne. Si představit středu, že byste najednou nepřišel a neměl čas? Co by se stalo? To si vůbec nedokážu představit tady toto. To by se zbláznilo, to by jsme nevydrželi doma. No nejde, to si prostě nemůže dovolit, on je zvyklý mít všechno. Já jsem zvyklý mít všechno, no. Ale ono to tak je, proto nemáte kamarády, proto nemáte žádný přátelé. No, já jsem říkal, že tady je Patrik a myslím si, že to je docela důležitý host. Patriku, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Někdy se říká, že kdybych to byl býval věděl, tak bych sem nechodil. Tak to je. A já to teďka nemyslím na to studio, ale myslím to celkově na rodinu, na vztah a podobně, protože člověk, když se zamiluje, tak si myslím, že pro toho druhého dělá maximum z jedné i z druhé strany a dohodne se a respektuje nějaká pravidla a ptá se většinou na to, co tomu řeknou děti na jedné, na druhé straně. Vy jste se dohodli a ejhle, je tady problém, ale problém ne na straně malých dětí, kteří si zvykají na novou, a teď mi odpuste, řeknu tetu, maminku, nevím. Tak to mi říkají. Tato, tak on je problém někde úplně jinde u dospělého člověka, který by z mýho pohledu už žádný problém mít prostě neměl. A mě by, Patriku, zajímalo, jak to u vás doma vůbec funguje a co s tím může chlap jako vydělat. Tak určitě já jsem se zamiloval po dlouhý době, jsem úplně nadšenej. Baví mě život, je to úplně krásný, ničeho nelituju, ale máme tady problém s Markem a já jsem úplně, je to až neuvěřitelný, a jak jste říkal, jsem taky v šoku, co jsem tady slyšel, že tady Mára, že musí něco dělat, že musí pracovat. Takhle to, Marku, normálně funguje. Ty musíš pracovat, ty musíš něco dělat. A ne, že já jdu ráno v 5 nebo já chodím v 5:30 do práce a ty hraješ na počítači. A to mám jako doma dělat úplně všechno? Ty neděláš ale vůbec nic, jo, Marku, ty nic neděláš vůbec nic. Aha. Já jsem ti řekl, uklid si pokojíček, neuklidil jsi ho, nechal jsi tam 3 dny. Jak říkáš tady, že meješ, pereš, pere pračka, meje myčka. No a kdo to do té pračky dá a do té myčky? Dobře, ale kdo ti koupil ty věci? Kdo ti koupil všechny ty věci? Ty si je zašpiníš, tak si je tam dáš.
mamka je v práci, já jsem v práci, tak je potřebuješ mít vypraný, že jo? A já peru snad jenom svoje věci. Ano, pereš jenom svoje věci. My si pereme svoje věci. To určitě. Ale jenom chci říct, že teda vůbec nic neděláš, i když ti říkáme, aby si nám pomáhal, aby si pracoval doma, tak nic neděláš a vlastně jsi jenom na tom počítači, na tabletu, takhle to prostě nefunguje. To není pravda. Patriku, prostě jak jsi na to došel, že doma nic neděláš, že on dělá doma všechno. A ty tam s náma bydlíš? Děláš doma úplně všechno. Stando, nevíš, jak to u nás funguje. Ty tam u nás bydlíš jenom ve středu. Já tam chodím na návštěvu. Ve středu tam přijdeš a on ve středu funguje, ale jinak se mu fláká. Dělá úplně všechno a dělá úplnýho otroka. Leží na počítači. Mě to kluka má úplně líto. Stando, prosím tě, on ti lže. To není pravda. Ty odejdeš a on si jde lehnout, on jde spát. Že jo? To, že jsem ti koupil ten počítač. Tak to je, takhle to funguje, jo? Já chodí spát, nejde spát. Ale jde spát, chodí spát, pořád spí. A nebo do 11 hodin, do 12 spí. No protože je do 5 do rána na počítači. A uklízí, on doma furt uklízí. Ne, neuklízí, to uklízí jenom před tebou. To ti jenom říká, anebo jako když tam... Mariko, nezlob se na mě, děláte z něho otroka. Neděláme, není to pravda. Tak si ho vem k sobě, když ti je líto, uvidíme, jak se ti s ním bude dít. Tak když bude, Marek, souhlasit, tak se ho vem k sobě. Tak si ho zeptej, jestli s tím bude souhlasit. Jo, on si zvykne na vaši manželku, že by si na ní zvykl najednou po 13 letech. Tak záleží na Markovi. A zvykne si na něho vaše žena? Myslím si, žena. Stando, prosím tě, 4 roky je bez práce. Je po maturitě, mohl by jít do práce. Nejde. Proč si nenajde tu práci? Práce je dost, ani na brigády nechodí. Nic nedělá. To je pravda, ale doma dělá všechno. No doma nedělá všechno. Já si z něho úplnýho otroka. Stando. To není pravda. A dost, to ještě jednou slovo pravda. Otrok, tak budu nepříjemný i já. A já dám za pravdu teď bohužel vaší bývalé ženě, dám taky za pravdu Patrikovi, protože si myslím, že mluví normálně. A použiju k tomu taky vaši ženu, protože Patrik nedělá doma nic. A vždycky říká a dělá jenom to, co se mu hodí. A vy to víte moc dobře, protože doma to bylo předmětem vašich hádek, když je u vás Marek na víkend. Co dělá Marek celý víkend? Nic. Je s tatínkem. Je s tatínkem. Nedej bože, že byste řekl, jdeme si sednout třeba do kina, nebo jdeme do kavárny, nebo jdeme někam na oběd. Vaše žena s vámi nesmí. Protože Marek si to nepřeje. Je to normální? Myslím vás, je to normální? Marku, jste normální? To jste si jako dal do té hlavičky něco, jako že budete všechny trápit, že budete všechny týrat? Já všechny trápím, to já jsem spíš ten týraný. Jo, vy jste týraný. Kdo tě týrá a jak tě týrá? To, že po tobě něco chceme, teď se ti to bude hodit do života, prosím tě, tohleto. Jo, že budu dělat někomu služku. Ale no, to není žádná taková, ty mluvíš to není pravda. Oposti. Teď poslouchej toho Patrika, co ti říká. Teď po tobě nechce nic zvláštního. Mariko, když bude člověk v televizi, budou na něho svítit kamery a světla, tak se bude chtít ukázat v tom nejlepším světle. Když to má někdo takhle připravený, tak je to ze vším všude. Já se tedy přiznám, že jsem věděl, že něco nebude v pořádku, když jsme to připravovali. Že to je až takhle. A mám ještě jednu věc, kterou použiju nakonec. A vy se toho můžete vlastně jenom bát. Co takový ultimátum, že si maminka bude muset vybrat mezi váma nebo Patrikem? Jinak s ní nepromluvíte ani slovo. To je to, co napsal váš syn jenom, že to tak je, že už ho to nebaví, že opravdu musí dělat sluhu. A já vám jenom chci říct, že kdybyste i nakrásno teď řekla, a vím, že jste maminka, že mu dáte přednost před svým současným štěstím, tak z vás budu zklamaný a smutný. Protože vy máte právo na štěstí. Na já lásku. Jsem na to připravený, na tohleto. Jestli si vybereš Marka nebo nás, my máme kde bydlet, my máme byt, my můžeme odejít, ale jestli si vybereš a budeš ho pořád živit a budeš ho pořád tak nějak omlouvat, že ještě nejde Patriku, do práce. Musíš si uvědomit, že to je můj syn. Já to respektuju, samozřejmě, já že to respektuju. Mám ho ráda. Věřím, mám ho, skutečně ale ho mám musíš, ráda a nebudu ho trápit. Mariko. Ano. Máte ráda sebe? Mám. Záleží vám na vás? Záleží. Ale syna miluju ne, nebe všechno. Ale Marek je dospělý mladý muž. Dospělý mladý muž. Je silný a je zdravý. Jenom je lenivej. Úplně zhnilej. Pohodlný. Vyčuraný. To není pravda. Ale je to pravda. Je to pravda. Já vás, Marku, neznám, ale všechno to, co tady z vás padá,
To je všechno jedna velká lež. Takže nám chceš říct, že jsi pracovitej, vzdělanej, aktivní. Je to tak? Jako jsi domů přivedl nějaký další dva haranty a co se... Počkej, haranty, jsou to moje děti, haranty. Máro, takhle o nich nemluv. Adelka s Páďou jsou těma je hodný, rád. Jsou pracovitější než ty. Pracují mnohem víc než ty. Tak všechno si po sobě uklízej. To ty neuděláš, ani ten hrneček si po sobě neuklízíš. Já uklízím po nich. Spíš. To neuklízíš. Adela chodí k tobě do pokoje, každý den ti odnáší nádobí. Přesně. Myslíš, že jí se to líbí? Ráno stát, chodit a uklízet po tobě, po dospělým klukovi? A je to její přirozenost. Ty to v sobě nemáš, tohleto. I když jsem se snažil, maminka se snaží, já se snažím, abychom ti dali... Jo, vy se snažíte. Ano, snažíme se, abychom ti dali dobrou školu. Mm-hmm. Aby si byl pracovitý, aby si tě lidi mohli vážit. A jak ty se odděčíš? Ty si jdeš lehnout, ty jdeš spát. Jo, já se dolehnu. Protože je ty unavený. Ty jsi naštvaný. Ne, unavený. Stando, mám na vás jednu takovou věc. My jsme původně zvali vaši ženu. A bylo to na úkor Patrika. Ona potom, když pochopila celý princip toho dnešního setkání, říkala, že je důležitější, aby přišel Patrik. Ale samozřejmě se na ten pořad podívá. Myslíte si, že bude nadšená z toho, co jste tady říkal vy jako táta? Protože se vrátím teďka malou oklikou k tomu, co jsem říkal už dvakrát. Já vím, že někdy na začátku své cesty dospělého života dva lidé, kteří se milují, a teď myslím vás dva, dojdou k závěru, že když nemůžou mít vlastní dítě, zvolí alternativu. Vy jste to udělali. Ale to neznamená, že skončí taková ta normální výchova, začne, promiňte mi to slovo, opičí láska. A to je to, co vaše žena říká několikrát. Ona by respektovala to, že není náhradní maminkou. Ona by respektovala to, že zrovna Marek k ní nenašel cestu. Ale ona nechce respektovat to, že vy ho neumíte uchopit, vychovat, být přísnej. Vy mu přitakáte na všechno, co on si přeje, co on si udělá. Všechno mu koupíte. I když na to zrovna nemáte, tak si půjčíte. Myslíte si, že to je správně? Tak určitě to není správný, ale říkám, já, kdyby si ho vzal k sobě a on by s tím Marek souhlasil, tak... Tak s tím nebude souhlasit vaše žena. Tak to bych si doma zpracoval. Myslíte? Myslím si, že jo. A nebo byste o ně přišel? To si nemyslím, že by o ně přišel. Já vám nepřeju nikomu nic špatného. Ale myslím si, že každý člověk, ať je maminka nebo tatínek, ať je bývalý manžel nebo bývalá manželka, si zaslouží svoje štěstí. Kus své práce v životě jednoho mladého kluka jste si odvedli. Ale pořád to je náš syn, i když je dospělý. Bude. Ale Mariko, upřímně, nechcete být sama, že ne? Nechci být sama, ale nechci přijít o svého syna. Nepřijdete. Já si myslím, že on to pochopí. On vždycky pochopí člověk, že už to přepísko. A hodí zpátečku, aby o to svoje pohodlí nepřišel. Jenom zkuste být důraznější, důslednější. A teď to říkám proti vám. Myslím, že důrazná, důsledná, seš víc než dost. Já si myslím, že maminka si obhájí Patrika u vás doma a vy se přizpůsobíte. No, já si myslím, že ne. Tak v tom případě byste si jako dospělý měl hledat pronájem a práci. Patriku, děkuju, že jste přišel. Děkuju. Já nevím, Páťo, co ty ode mě vlastně chceš. Uzdravujte doma. Děkuju, Máro. Probrat. Seďte. Prober. A ty si sudej ty růžový brejle. Prostě ty to vidíš úplně jinak. Nevidím. Ale vidíš, on prostě nemaká, nic nedělá. Dělá doma úplně všechno, ale všechno dělá doma. Ty tam doma. Sama nevidíš, ty tam sama nebydlíš, přijdeš pak jednou za 14 dní. Dělá jo, úplně všechno, ale prosím tě. Rozmazaný. Vidíš, jak děláš zbytečně zle mezi námi. A to jsem si myslel, že už jsem zažil v životě téměř všechno. A pořád se najdou situace, kdy jsem překvapený a myslím si, že teď jste překvapení i vy. Asi mi dáte za pravdu, že kdybyste měli doma takového senátora, tak použijete i výchovnou. Je to někdy zapotřebí. Mějte se, přátelé, hezky. Tady máš takový mama hotel, tady máš všechno. Můžeš jít, nikdo ti nebude bránit, aby si šel.